zem, abys pro nového. Pojď, abys pro dalšího. Položím a pro další. Jeden. Znova a má žalud Vojti? Položím a běž pro další. Položím a utíkej pro další. Nevítězný si udělej. A jenom jeden, jenom jeden. Vezmi, jeden. Jeden. A jdeme, hodně. Já to furt beru, to je hodně. Pojď, Vojti, aby jsi pro další. Anžel, už nebyl díky.